Já ti říkám, že Kulmar si teprve teď zapínal podle. Ty na ten autobus. A říká, Kulmar elektrická, vole, tak jo. Jak to zastarilo. Mě to nevadí, tak to na ně, víš, hlavně podle mě to je tak. My jsme úplně v prdeli, ne? Paneláky na ostrovku tady, toho a vidíš to? A nám říkají, že máš panelové zastavby. Máš dobrou baterii? Jak ty se lekla to říkal dobré, ne? Jebeký. Já si říkám o Budovska, to prdele zaklínaš. Říkala tam vozí, teď po té jaký někde. To je jediná loď.